Takže čau lidi, já jsem Štěpán a vítám vás u nového videa z naší oblíbené série, prakticky ještě nové FS Farm vlogy a dnešní díl třetí je a budeme se věnovat poli číslo 2, který jsme zaseli řepkou, oseli a jak vidíte, já jsem to v offscreenu dosil a potřebuje to zválcovat, takže to dneska celý zválcujeme se zetorem 7745. Určitě ten traktor poznáte z minulého videa, akorát, že jsme ho přivezli na dílnu a dali jsme na přední nápravu 160 kg a starý závaží na zadní kola, aby se na to nebrtilo a já bych se do toho pustil. Tak, nastoupíme. Pardon, jsem takový trochu nemocný, takže doufám, že to proměnete. Tak, máme dvoječku. Máme to dolů a můžeme jet lidičky. Chtěl bych vám taky strašně moc poděkovat i za ohlasy a za zhlédnutí u minulého videa. I když to nebylo takový jako u prvního, strašně moc si toho vážím. Fakt strašně moc, protože jste úžasný. Fakt, že jo, a tady to jsem opravdu nečekal, že založím sérii a najednou první video 360, 370 zhlédnutí, druhý video skoro 100 a to určitě 100 dá, možná, že i dneska. I když lidi, jestli si říkáte, kdy to natáčím, tak to natáčím 2. ledna a bude to spíš takový narychlo video, protože já jedu do Švédska odpoledne, takže něco narychlo natočím, nějakou práci, abyste měli ještě 3. video, protože potom budu celý týden chybět. Takže nebudu vycházet videa, bohužel. A snad to vadit nebude, já jinak po Švédsku se do toho pustím. A taky potom v lednu jedu ještě někam na hory snad 2krát takové věci, takže teďka leden bude spíš takovej méně, že bude méně videí, ale únor a tady to, když samozřejmě bude škola, takže to je pro mě teďka přednější než YouTube, ale určitě, když se najde čas, tak jinak to využiju na natáčení videa, protože mě to neskutečně baví. To je vidět, že to baví i vás. A prostě tak. Jste úžasný. Moc děkuju. Tak. Jo, ještě se vám vlastně zapomněl říct lidičky, co to je za válcování. Je to válec PB5 032, myslím, já si to nepamatuju na paměť. Tak, lidi, to bychom možná mohli stihnout i tady to videu celé. Uvidíme, jak to půjde. A ano, jak můžete vidět, tak jedu první souratě, protože potom vlastně pojedu vlastně, že potom už nebudu umít ani válce dole, ale teda nahoře, pardon, ale budu je mít furt dole položený, protože je nemusím zvedat, takže budu prakticky válcovat furt, tak si dělám souratě a udělám si asi 3 by možná mohly stačit, jenomže možná udělám 4 lidičky radši, protože 4, teda 77 s předkem, všechny traktory s předkem mají malý raid. Takže tak, to jste mohli vidět i u té 160, že to nemá takový raid, jako kdyby jsem vzal 120 bez předku. Tak.
To je boží zvuk lidi tady. Boží traktory. Já jsem s lidi omlouvám za to, že kašlu, a jenomže mě něco dráždí v krku, já prostě to musím vykašlat. A nechci to video natáčet na 50krát, takže... Taky samozřejmě, potom se tady nutit nekašlat, taky nechci, špatný kvalt lidi, tak. A jak můžete vidět taky, že s tím to není plná prdel jezdit. Protože i ta 77, můžete vidět, tak do kopců většinou musím podřadit na dvojku. Když je to menší kopec, jako jste viděli tamhle naproti, tak to jsem měl furt na trojku. Zatímco tady už musím prostě podřazovat, protože ten traktor to nedá. Tak, jaká troječku. Tak. A jak vidíte, na tu troječku se mu moc rozjíždět nechce. Takže vždycky tomu musím pomoct spojkou, ale zatím mi to dost dobře vychází. Tady si budu muset takhle nadět. Tak. Já ji nechci mimo pole. To je jedno lidi. Takhle. Tady to budu muset dojet. Bychom nevěli sousedovi do pole, ten by určitě nebyl rád. Si myslím, ještě to, když to je slunečnice lidi. Tak. Pěkně si najedem. Zde je to krásně vidět, je to zválcovaný a kde ne. Tak, hezky dolů. Může vyrazit trojku. Na krásně jedeme lidi. A lidičky, když tak napište, jak byste chtěli dlouhý videa, protože mi přišlo třeba u toho setí, že jste nechtěli, že má toho hlasy skvělý všechno, ale že jestli to video není moc dlouhý, 35 minut a takovýhle věci, protože tady to dílo by jsem fakt chtěl stihnout celý pole, ale to bude záležet na situaci. A fuj. Ale dělat bych nechtěl. Timelapse bych dělat nechtěl. Protože je to farmvlog a mělo by to být o tom, že tady povídám. A taky, že tu práci uvidíte pořádně, že to není jenom o tom, že to hraju, ale že prostě to je to samé i se střihama lidi. Nedělám tady, pokud mám mladšího bratra, určitě to znáte, vlíte mi do pokoje, když natáčím, takže to většinou vystřihávám. Nebo mi někdo zavolá, nebo mě rodiče zavolají, nebo takovéhle věci, to prostě vystřihnu, ale jinak nedělám střihy, abyste ty práce měli co nejvíce, i když se přeřeknu, tak stejnak v tom videu pokračuju dál a nestříhám to, což to na těch videích jde hodně vidět, ale snad to nevadí. Ne, že by byl jiný, já to s tím nemám problémy vystřihávat, určitě jste viděli minulý videa, de fakt jsem tam dával i zábavné věci a všechno, což u farmingu se mi moc dávat nechce, z důvodu toho, že nevím, prostě je to farmvlog, tam se podle mě nehodí takový ty zábavné věci. Tak. To sotva to zvládá lidi.
Sotva s tím jedu. No, dobrý, dobrý. To ještě vědu. No, dobrý, to ještě vědu, lidi. No, chudák, 70. Teda 77, pardon. A také moc děkuju za komentář ohledně 160 a těch barev. Je to zajímavá informace, protože tady to já fakt nevím. Zas takhle až moc se nevyznám jako ze starých zemědělských strojích, abych věděl, na co se dávaly barvy a takové věci. Pardon lidi, a vůbec se nebojte, chtěl bych, na zimu bychom chtěli dát 160 cenový kabát. Asi do červena bych jí dal, určitě do červena, do modra ne. Do modra se spíš dávaly 80. A určitě dostane nový kabátek a bude ještě hezčí než teďka. Tak lidi, teďka začíná smrtelný kopec. A lidi, nemusíte se bát, bude strašně moc videí. Protože to jsem se koukal na ty pole, tak to všechno potřebuje vápno, orát a všechno, takže rozhodně bude hrozně moc videí s déťákem. Což to si myslím, že dost lidí nenatáčí. Takže lidi, určitě se máte na co těšit, protože chci zatím tahat 4radličný hydraulický pluh PHX a chci za to dávat 10metrový brány. A ještě se rozmýšlím, jestli to fakt budu až tak moc realisticky, že budu jezdit po oraništi s bránama a budu jezdit kosu, anebo ne. A to se ještě rozmyslím lidi, protože zase na tom poli nechci strávit tolik let, tolik hodin, pardon, ale myslel jsem to i z humoru, ale prostě uvidíme. Tak, teďka to bohužel budu muset zvednout. Bacha na strom. Tak a v garáži nemáme místo, tam je ta sečka na údržbu. Tak, jo. Pardon, jsem se trochu zamotal. Tak. To traktor to se to zvládá lidi, ale to bude zvládat, ale asi na kopcovitý pole nevím, jestli s tím budu jezdit. Odsuneme si. Takhle. Tak.
No, lidičky, to ještě budu muset udělat hold jednu. Tak jak už můžete vidět, už to nechávám rovnou na zemi, ať se to pořádně zválcuje. No, jak můžete vidět, ten Zetor s tím má dost velký problémy. A podřezovat mu nechci, protože zatím se moc nedusí, lidičky. Dokud jde zelenem a kousíček pod zeleným, tak je to dobrý. Jakmile to vlítne do poloviny, tak to už jsem bez šance s tím traktorem. Tak. Tak já tam za kopičkem si zastavím a udělám se na ledovku. A budeme moc pokračovat dál. No, ten Zetor s tím má dost velký trápení lidi, ale to zvládne. Je to Zetor. Nejlepší. No, můžu tady malinko přidusu, ale to zvládne lidičky. Já nevím, co mám udělat, ale... Jo, jdu správně lidi. Tak. To lidičko, možná i ty 3 sourady budou stačit. Takhle. Tak. To je paráda lidí. Tam můžeme vidět ZZN. To je podle mě tady jediný. Není to jediný výkup. Potom je tady ještě něco jako cukrovar, ale to zatím neplánujem dělat cukrovku ani řepu. Možná, že po další žíních bychom se do toho pustili, ale zatím ne. Že bychom asi po tady těch žních bychom i mohli. To ještě nevím lidičky a tak.
Tak, můžeme to. Tak, nádra. Tady, ono se to lidičky dost špatně poznává. Tak lidičky, já to nechám na ty 3, když se nebudu zvedat. Nebudu dělat 4. Tak, teďka to jenom zvednem a... Jedem na první místo, kde už budeme krásně jezdit rovně. Tak. No jo, já jsem špatně lidi, já si budu muset koukat i zvenku, protože já na to nevidím moc dobře. To já jsem chtěl si udělat tu náhledovku, líčky, taky se počkat. Tak jenom... Dáme náhledovečku, ať máme. Tak. Máme náhledovku a... špatná rychlost. Tak jak můžete vidět na 3, se to prostě nerozvedli, to kopce, to je prostě těžký na ten traktor, jako fakt hodně těžký. Tak. Teda, už to zvedám lidi, já jsem tupej. To je jedno. Tady to je vždycky práce se spojkou lidičky úplně za trest. Tím se to nechce rozjet na tu 3. Takhle. Doufám, že mám ty správný válce. Tak, jenom se mi loží hra. Jo. Dám to dobře, lidičky. Tak, tady jsem trochu vynechal. To když tak potom dojedu. To když tak potom v offscreenu. Ty kusíčky. Budu vždycky dojíždět. Jo, už to vidím. Teďka najdu do toho kopce a... Tak, tady budu muset bohužel jezdit na... Bohužel jezdit 10 lidí, ale snad to nebude vadit. Protože nechci dávat redukci. To se používá málo kdy redukce, takže... To nemusím používat. Takhle.
Já tady nemusím dávat práci se spojkou. Tak. Dáme dole. Počkej, tady ten kopec fakt bude smrtelný. Chudák detor. A už se mi dusí. Tak. A lidičky, v dalším videu jsem se vrhnul na žně, protože vlastně teďka po válcování na farmě nebudeme mít co dělat, takže bych se vážně potom vrhnul krásně na žně. Takhle. Já to nechám, já to jenom zvednu a dojdu si už sem. Tady jsem trochu vynechal. Je, nechtěl jsem dát 4, já jsem zaplnil lidičku, že už tam asi máme. Tak. Tady to pojede krásničky, ale tamhle do toho kopce to bude peklo. No, tady už to lidi začíná, to peklo. Jsem se ztratil, jdu dobře. Tak to už jdem na 2 a... Tak počkej, já se jen podívám, jak dlouho natáčíme. Ojoj, 30 minut. Tak lidičky moje. Já bych to tady pro dnešek ukončil. I když vím, že jsem
sliboval, že bych udělal celý pole, ale to by bylo fakt video na hodinu, hodinu a půl. Takže to tady dělám v offscreenu. Strašně moc děkuju, že jste dokoukali až sem. Pokud se vám video líbilo, zanechte like a odběr. Samozřejmě za zhlédnutí jsem pomalu nejvíce rád. A u dalšího videa. Čus!